utekl jak voda, zase jsme se sešli a jsem rád, že jsme sešli se v takovém hojném počtu. To jsem s tím nepočítal, protože někteří přišli ještě dodatečně a to jsem rád, že nás přibývá, že nás neubývá, že letos nikdo neumřel, i to je jako kladná zpráva. A chtěl bych vás všechny přivítat, hlavně starší generaci, Toničku Gorovou, Lidušku Kajrovou, Janušku a Mirka Sisalových. To jsou asi naši nestoři. I po tolikati letech mi se to nepodařilo, když jsem pořád bombardoval, ale Zdení se pohrudkové se to podařilo, takže vítám tě, Vlastičko, mezi náma. A pokud bude někdo mít zájem zeptat se, jak to kdysi vypadalo na Oderce, tak se jich klidně ptejte, protože oni mají opravdu velké znalosti a všechno ví, to vám můžu dosvědčit. Oh,
chtěl se s vámi žít. Měl jsem rád, když se rovná zvětší rok. Díky hor, co mě hodí, yeah.